CS Film premiéra. Co to děláš? Ne, odhalit vraha je prvním úkolem detektiva. Bude to pro vás těžké, pane doktore, ale musím vás požádat o identifikaci. Jenomže to mnohdy nestačí. Zvlášť, když je oběť zapletena do složitého klubka vztahů. Jestli čekáte román, tak vás zklamu. Je nutné ho rozplést a zjistit, kam vedou nitky a hlavně, kdo za ně tahá. Tak snad, jenže mi k tomu chybí motiv. Mně taky. Premiéra na CS Filmu v sobotu 14. února v 18 hodin.